Dobrý večer všem faninkám a fanouškům ze Strahova, jehož prostředí a okolí je naprosto těhotné očekávání. Sestava Ajaxu, Stekelenburg, Heitinga, Stanfermalen, Emanuelsson, společně s Kolinem, těhle tři tvoří obranu, Gabri, Heitinga, Delors zálohu, ale se vším ještě chvilku počkáme, protože teď se drží minuta ticha za bývalého brankáře Slávie, Alexandra Bokšaje. Potlesk odletěl za Alexandrem Bokšajem, který zesnul v požehnaném věku 96 let a teď někde z oblak bude zhlížet na své následovníky, kteří nastoupili v totožné sestavě jako v Amsterdamu, jen s tou jednou malou změnou, že do sestavy se vrátil Vladimír Šmicr, což tak trošku v uvozovkách odskákal místem na lavičce Zdeněk Šenkeřík. Hlavním rozhodčím zápasu, toho bych teda to poměl, pan Bo Larsen z Dánska, pomáhají mu jeho krajané Hansen a Nordenstrand. A teď už pojďme do hry. Ajax se bude hrát ve svém klasickém rozestavení, hlavně také musím říct v modrých dresech. Vyznává tento klub stejnou kombinaci barevnou jako Slavia, proto Slavisté nastoupili v modrém v Amsterdamu, dnes totéž museli absolvovat hosté. Oproti klasice, kterou hraje Ajax 4-3-3, Karel Jarolím postavil systém 4-5-1. Krajčík zastavený Emanuelssonem. Práce pro Martina Magica Vaňaka, který vynikajícím výkonem v Amsterdamu položil základ velmi nadějnému výsledku. Brabec poslal dlouhý nákop směrem ke Šmicrovi, jenomže ve vzduchu bude mít navrh určitě i Abstam. Tohle byl faulující Tavares. Trenér hostí Henk ten Katé si teď může poslechnout skandovaný potlesk vyprodaných strahovských tribun. Všechny lístky, které byly k dispozici, byly vyprodány velmi rychle. O utkání je nebývalý zájem. Veškerý červenobílý slavistický lid žije očekáváním a doufá v obrovskou euforii po konci dnešního utkání. Jenomže je potřeba myslet na to, že Ajax to není tým žádných nazdárků. Na hřišti v modrém je 11 skvělých fotbalistů. Tohle je Colin, pravý obránce. Zahrál si i Kennedy. Šikovný, technicky velmi vyspělý fotbalista. Gabri, Huntelaar. Zastavil ho Dřížďal. Tak Slavia nastoupila s jedním klasickým útočníkem, ale určitě to nebude obraná taktika. Spíš zřejmě trenérovi Jarolímovi šlo o to, aby přeústil střed hřiště, aby nedovolil dostat Ajax, aby se dostal do té klasické kombinační hry na někdy i na jeden dotek v přeuštěném prostoru a okamžitě, pokud mají hráče Ajaxu míš, tak vidíte, že Slávy si okamžitě napadají, aby opravdu ta kombinace někde skončila. Delors, to je pro změnu nový muž z pohledu tohoto dvojutkání oproti prvnímu zápasu. Bráně jistota Stekelenburg. Stav. Marek Suchý odkopl prach špatně, čímž dal šanci Gabrimu. I na podruhé prohrál Marek Suchý souboj s hlavičkářem, který nepatří mezi nejvyšší
může na hřišti s Gabrym. Japs tam, po něm Vermaelen, práce pro Vaňaka, ani ne nakonec, protože ex-olomoucký golman nechal míč proklouznout za brankovou čáru. Slavisté skutečně nemají kam spěchat a vzhledem k tomu, že Ajax zahájil poměrně furiózo, tak celkem logicky Vaňakovi to bude dost dlouho trvat, než vrátí míč do hry. Teď jde především o to trošku rozbít ten původní nápor amsterdamský. Janda. Nepřesně Emanuelsson, zastoupil ho Vermaelen. Krajčík. Spolupráce se Švecem. Po Vočkovi Šmicera. Faulovaný Emanuelssonem a Slavisté budou rozehrávat volný přímý kop. Tohle je původce faulu na Vladimíra Šmicera, který naštěstí pro něj už toho máme v fotbale hodně za sebou, protože ne každý by se asi s tím tlakem dokázal vypořádat, protože v podstatě unizóno zní slavistický hlas. Vladimír Šmicer pomůže k postupu. Tak já si myslím, že kvůli tomu taky Slávě kupovala, aby právě se prosadili nejenom v naší české lize, ale i v Evropě. Šmicer má největší zkušenosti a myslím si, že by právě v tom dnešním utkání by to měl potvrdit. Nejenom nějakým skvělým výkonem, ale hlavně tím, že by to mužstvo uklidnil právě fotbalovým způsobem. Tavares výtečně přeskočil Suáreze, ale už se nedostal za obranu soupeře. Krajčík. Šmicer, ještě jednou Matěj Krajčík a v podstatě úmyslně napálil Delorge, protože byl poněkud v tísni, takhle měl jistotu, že slávisté zůstanou u balónu. První krátké ošetřování, což by nebyl takový problém, ale jde o Vladimíra Šmicera, takže slávistům pomalu tuhnou rysy. Tak já se si tam všim při tom zákroku, při tom faulu, že to nebylo kopnutí do toho svalu, do toho stehna, ale že Šmicer jak zaškobrtnul, tak tam právě došlo k nějakému nepředvídanému pohybu a je možný, že třeba si trošku natáhnul sval. Kalivoda vrátil míč před branku. Janda sice vyhrál souboj ve vzduchu nad Hajtinkou, ale slavistům to příliš nepomohlo, naopak se budou muset stáhnout do předem připravených pozic, protože Gabry bude rozehrávat zhruba z poloviny hřiště volný přímý kop. Pravda je, že Ajax Amsterdam zatím doposavat v Praze nikdy neuspěl a vůbec holandské kluby na českém území neodvádějí zrovna skvělé výsledky. Ajax si v historii evropských pohárů zahrál už s Duklou, s Bohemians i dvakrát se Spartou, ale nikdy v Praze nevyhrál. A vzhledem k tomu, že Slavia vyhrála 1-0 v Amsterdamu, mohla by to být i dobrá zpráva pro Martina Vaňaka spol, jenomže statistika je statistika a realita věc druhá. Tavares. Švec přetlačil Delorge. Tavares ale nezahrál zrovna s rozmyslem. Krajčík. Janda. Krajčík. Šmicer. Holandský reprezentant Hajtinka si poradil i následovně proti Jandovi. Vazuje Urbi Emanuelsson. Odchovanec Ajaxu, muž se surinamskými předky. Postamovi Jürgen Collin. Odpískaný faul Huntelára. Přidržel si Erika Brabce. Já tě slyším.
O Huntelárovi jdou skvělé zprávy z holandské ligy. Jo, ty si ho řekneš teda, jo? V končící 9. minutě získal nějakou novou zajímavou informaci reportér utkání Jiří Štěpán, tak se ho ptám, cože se to děje. Tak není to moc dobrá informace pro slavistické fandy, protože Vladimír Šmicr na dotaz trenéra Jarolíma, jestli je to v pořádku, odpověděl, že ne, takže hlásí zdravotní problémy a rozcvičuje se už Ladislav Volešák. Pic kozu do vazu si mohou slavisté říct, protože tohle je hodně nepříjemná zvěst. Tak určitě to je nepříjemné, jak pro Šmicra, tak i pro trenéra, který musí okamžitě změnit, nejenom, že musí vyměnit hráče, ale musí možná i změnit trošku rozestavení nebo i taktiku svých hráčů. A na začátku, to se si chci říct, jo? Na začátku utkání to není nikdy dobré. Ještě jedna doplňující informace z laviček. Té změně opravdu nejspíše dojde a slíká se Milan Ivana. Milana Ivanu čeká rozhodně zatím největší zápas, který odehrál, alespoň tedy ve smyslu klubovém a pohárovém. Je pravda, že dnes na lavičce není Zdeněk Šenkeřík, který nastoupil v Amsterdamu. Do té ofenzivní útočné vozby jsou ještě připraveni Volešák a Necit. Tak já myslím, že Ivana je takovým podobným typem hráče, jako je Šmicr, může hrát jak druhého útočníka, tak i takového hráče ze zadní pozice, který nejvíc pomáhá tomu jednomu útočníkovi. Umí podržet míč, samozřejmě jeho nevýhoda je to, že není příliš tvrdým hráčem a samozřejmě i ta jeho výška na ty osobní souboje, tak to taky asi nebude ideální. Ale zase jeho fotbalové technické umění je, myslím, velice dobré. Plusem by mohlo být to, že ho vlastně Henk ten Kate nezná, protože proti Ajaxu nenastoupil před 14 dny. Tohle je starý známý Marek Suchý, Šmicer. Dal daleko balón od nohou Kalivody. Hitinga Luis Suárez proti Krajčíkovi, kterého přichází zdvojit ještě Janda. Delorš. Se směti nohou míč doputoval nakonec k Emanuelsonovi. Heitinga, Jakob Stam. To je originální křestní jméno. Jáp je vlastně taková zdrobnělina. Delorš, Gabri a ještě, že měl Krajčík nohu připravenou k výsunu, protože už mu balon letěl za záda k Suárezovi. Hoček se řítí do první šance dnešního mače a neproměňuje Martin Stekelenburg. Teď podržel svůj tým. Na jedné straně by se dalo říct, zase Sanga Hoček šanci, ale tentokrát férově třeba přiznat, že nabíhal přece jenom z poměrně ostrého úhlu, takže Stekelenburg to měl o něco jednodušší. Právě jsem to chtěl říct, že hodně diváků nebo vůbec fanoušků si myslí, že to jsou 100% golové šance, ale ta branka je opravdu malá, protože hráč jde ze strany a brankář, zkušený brankář dokáže vykrýt prostor, takže dát branku není jednoduché. To je moment, který vyřadil Vladimíra Šmicra ze hry. Zranění tam může počítat v poslední době Vladimír Šmicr snad na desítky. Smůla, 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 smůlovatá. Tam Colin, práce pro Švece, tvrdě šel do souboje s Heitingou a nenechal se zastrašit, jenomže následná přihrávka nebyla ani trošku přesná.
David Kalivoda je tím, který stanovil stav poločasu v duelu mezi Ajaxem a Slaví, protože proměnil pochutový kop na rozdíl od Huntelára. Colin. Kennedy. Krásná přidávka na Huntelára, který si vyhnul Vaňakovi, centroval před bránu. Nejlépe postavený byl Matěj Krajčík, takže pro Slávy zatím všechno v nejlepším pořádku. Jenomže Suárez pokračuje v ofenzívě, Emanuelson. Delors se k míči nedostane, protože ho pohlídal Krajčík, jenomže Emanuelson je tady s další dodávkou nebezpečí před Vaňakovu bránu. Tak tam holandský hráč měl dvě možnosti, buď přímo zakončit i z těžkého úhlu, ale branka přece jenom teďka ano, ještě mohl se snažit, ale zřejmě chtěl na jistotu přihrát nabíhajícímu spoluhráči, ale ten setr byl velice špatný. Na druhou stranu byla výborná Kennedyho přihrávka mezi dva obránce Slávie na rozběhnutého Huntelára. To je něco, co má Ajax docela dobře zažité. Viděl jsem zápas proti Graafschapu, jeho první ligový zápas z pohledu Ajaxu. A tam sice mužstvo Graafschapu, které je na úrovni někde první třetiny druhé ligy v České republice, 30 minut bylo lepším týmem, ale pak, jak se říká, to teda přišlo. Kanonáda 8-1 a góly padaly dost často i po podobných situacích. Suárez. Suchý byl ve střehu Ivana. Vlček. Chtěl přihrát Jandovi, ale zůstalo jenom uchtění. Totéž se ale dá říci i o snaze založit útočnou akci z pohledu Emanuelsona. A nakonec to bude co? Zřejmě se bude vhazovat. Takže Suárez dosáhl toho, co si umanul, totiž, že znemožní slavistům odkopávat od branky, přinutí je vhazovat, tudíž mají hosté daleko více šancí získat balón v blízkosti Vaňakovy brány. Stalo se. Tavares spíš jenom odkop, než přihrávka na Stanislava Vlčka. Huntelár přistrčil ke Kennedymu, Suárez. Zmatky v pokutovém území Slávie končí pozitivně pro sešívané. Tak Slávie před pokutovým územím a v pokutovém území si myslím, že hraje velice důsledně a nenechává prostor hráčům Ajaxu. Proto taky těžko se tam dostávají do střeleckých pozic, protože okamžitě je napadán hráč jedním nebo dokonce dvěma hráči Slávie. Příležitost pro Vlčka se nenarodila, protože Vermaelen si poradil. Colin. Heitinga. Vystartoval na něj Tavares, který tvoří defensivní duo záložníků společně se Švecem. Delors se sice vyhnul Suchému, ale mladého stopera Slávie zastoupil jeho zkušenější kolega Erich Brabec. Heitinga, Huntelár, Delors, Huntelár. Kalivoda to udělal výborně, protože trošičku narefloval Huntelára, vyvedl ho z rovnováhy a znemožnil mu 100% kontrolu míče. Na nohy se rychle zvedne František Dřížďal. Muž, který těžko mohl věřit v takový zlom kariéry v 29 letech, který zažil. Po roce profesionálního fotbalu v Sokolově povýšil až do Slávie.
A tam je hlavně zajímavé jeho věk, že se do té první ligy dostal prakticky až v těch 29 letech a hned do Slavie, že jo, do mužstva, který hraje evropský pohár. Pozor teďka na holandského útočníka. S Kennedym má co dočinění, právě dřížděl Gabry. Střílená přihrávka končí u Švece, Heitinga. Je vidět na Holanďanech, že chtějí dát strašně rychle branku, protože jsou neustále aktivní, hrajou neustále dopředu, prakticky po jedné pomocné přihrávce dozadu nebo do strany okamžitě následuje přihrávka dopředu. Jenomže slavisti zatím dobře brání, přeuštějí ten prostor a prakticky nedošlo k nějakému výraznému zakončení ze strany Holanďanů. Otázka je, že teď bude Kennedy rozehrávat volný přímý kop ze vzdálenosti a z úhlu, který není úplně nepříjemný pro hráče Ajaxu. A s podobnými situacemi měli slávisté dost problémů při prvním vzájemném utkání. Tentokrát balón směřoval přímo na čelo Tavarese. Kolin jenom Kločkovi. Vlček viděl vysunutého Ivanu, přihrál mu. Tak takovýhle moment je asi šance pro Slávy, protože obrana Holanďanů odevřená, ale v tuto přesnější přihrávku. Delors. Kennedy. Krajčík má za zády Suareze. No, pořádně přibrazil domácí publikum k sedačkám. Huntelár, nepřesně. Švec. Janda. Vlček. Vrátil Jandovi, kterého myslím, ale nepustil tam. To nebylo dobré řešení, protože prakticky tam byl Janda tam byl uzavřený jak postranní čárou, tak stamem a neměl kam vůbec se uvolnit. Nakonec vybojoval alespoň ten autové hozování. Krajčík před brankou, ale jenom Stanislav Vlček. Teď už to bude určitě početnější návštěva ze strany Slávy před Martinem Stachelenburkem, protože David Kalivoda bude kopat od rohového praporku. Škoda, že nevyužit slavistickými hlavičkáři a je to gól! 1-0 Stanislav Vlček rozpoutal obrovskou vodu euforie. Obrana Ajaxu po v podstatě už odehraném balonu do bezpečnějších vod zůstala hodně nekoncentrovaná, Vlček byl obestoupen třemi hráči v modrém, přesto celkem bez potíží. Tak myslím, že tu hlavní práci tam udělal Tavares teďka, přesně. A Vlček, který byl v pohybu, nečekal jenom, kam se balon odrazí, ale sledoval jeho pohyb a bezvadně se položil do té střely a pěkně umístil. A brankář byl bez šance, protože to bylo opravdu v krátké vzdálenosti. Bez šance byli i muži v modrém, kteří signalizovali offside, ale viděli jsme z toho bočního pohledu, že v žádném případě offside nešlo a Stanislav Vlček se trefil podobně tak jako proti Brnu při ligovém utkání a zdá se, že ta jeho věčná střelecká smůla, která ho držela i při jeho solovém průniku z začátku utkání, mizí v dál. Dobře suchý proti Huntelárovi, Frmálen. Práce pro Švece. Šel hodně na ostro do souboje s Heitingou a taky to odskákal. Kolin. Hra pokračuje, kde Švec zůstal ležet ve středovém kruhu. Rozhodčí Larsen přerušil po té, co se otočil směrem slavistickému záložníkovi.
To gesto Michala Švece je celkem jasné, ukazuje, kam dostal ránu. No, Heitinga ho přišlápl. A následně potom tam teďka šel do souboje Stam, který taky nevypadá, že by mohl pokračovat ve hře. Taky si volá lékaře a maséra. Ještě jednou celá situace, která vedla k prvnímu gólu dnešního utkání. Trestu hodně zahráli obránci Ajaxu, ať už Emanuelsson, nebo mám pocit, že i Vermaelen, ale to Slávisti tedy zrovna mrzet nebude. No a už je vůbec zajímavé, že Slávisti tam vyhráli dvě hlavičky, jedna a teďka hned druhá, a potom následovala už branka. První byl Brabec, druhý Tavares, dva z nejvyšších hráčů Slávie. Michal Švec už na nohou, i když to zatím není 100% pohyb. O něco hůře na tom vele zkušený Abstam, protože ten zatím pořád ještě sedí na vlhkém strahovském trávníku. No a Abstam to bude mít asi taky hodně těžké, protože to zase není hráč, který by byl v marcipánu, ale je to tvrdý hráč a pokud odešel ze hřiště, tak to musí být asi něco vážného. Je to levá noha a nebylo úplně přesně vidět na tu vzdálenost, jestli jde o koleno nebo o lítkový sval. Teď se vrátil Abstam do hry. Dívám se na lavičku Ajaxu, jestli Heitinga poslal někoho rozcvičovat a hlavně jestli hodlá někoho svléknout. Zatím to na to úplně nevypadá, ale to všechno ukáží příští minuty. Jo. Huntelaar. Zvládl ho ubránit Erik Brabec. Tam na jistotu s Tekelem Burchem. Vermaelen, jeden z belgické ekipy v dresu Ajaxu Amsterdam. Gabri, nepáral se s ním Ivana, Tavares, Janda. Šupito presto na krajčíka. Ještě jednou Petr Janda, u něj je Heitinga. Další rohový kop ve prospěch pražského klubu, který by rád tak trošku symbolicky porazil Ajax v den, kdy se začala zvedat střecha nad budovaným stadionem v Edenu. Přijížděli u míče dřív než Kolin. Další rohový kop. Ještě předtím, než bude rok rozehrán, tak slovo Tyrkovi Štěpánovi. Já jenom přidám informaci o zdravotním stavu Vladimíra Šmicra, který má natažený stehenní sval a Ajax chystá také, nebo respektive se připravuje na možnost nejhorší, tedy zranění Apastama, rozsvičuje se Gregory van der Wiel. Tavares tentokrát nedoskočil. Gabri stukl balón pro Steklenburcha. Dost času rozehrát má Marek Suchý, Ivana, Loček. Obel z toho Vermaelena, který se dopustil zákroku nedovoleného. Tenhle 21-letý rodák z Kapelenu. Velká naděje belgického fotbalu. Vůbec Belgičané mají relativně mladý národní tým. Do něj už právě Vermaelen patří, ačkoliv věkem by ještě měl být v kategorii 21.
A znovu mistr standard, tedy David Kalivoda, který má monopol na podobné situace v současné době. Suárez. Pozor, to je nevěc. Marek Suchý měl k míči zdaleka nejblíže. Emanuel Son. Jirko, slyšíme se. Vlček. Krajčík chtěl dělat kličku ve stoje a to není ten ideální způsob, jak obejít protihráče. Marek Suchý může napravit svoji nepřesnou přihrávku z před chvíle. Ivana. No. Tohle založení útoku se Slávii moc nepodařilo a hned letěl balón na Huntelára. Hrabec odolal útoku modrých vln. A gesto Karla Jarolíma je jasné. Hoši, klid, klid, neblázněte. Dejte balón dolů, zahrajte si fotbal. Do vzduchu půjde Suchý. No a Krajčík v podstatě poslal balón do breaku Kennedymu. Erik Brabec zvládl složitou situaci na jedničku. Švec má výhodu. Vlček. Pohrál si s Hrmálenem. Posunul Slávy o dobrých 35 metrů před. Tak Vlček dělá problémy s Zadákům Ajaxu. Myslím si, že by spíš měl hrát blízko s Tama, protože ten je určitě alespoň není na 100% zdrav, takže by tam možnost byla nějakého úniku. Slavy jste chvilku o 10, protože viděli jste sami, že Michal Švec se podrobil dalšímu drobnému ošetření u postranní čáry. Teď je Slavy rozhozená trošku, to je výhoda pro Holanďany, ale 6 hráčů už se stálo, tak si myslím, že to dostatečný počet nebo 7. Emanuel Son bude centrovat až na Kennedyho. O tom, že tenhle asyrský Turek je skvěle technicky vybavený, o tom není sporu. Teď to nepotvrdil úplně 100%. Colin Heitinga. Gabri, Emanuel Son. A zase holandský reprezentant Urbi Emanuel Son. Heitinga udělal to skvěle, když byl atakován hned dvěma hráči Slávie. Huntelár. Zastaven Brabcem. Heitinga. Slavisti brání velice pozorně, už zase za míčem už je 8 hráčů. Takže zase hráč holandského týmu, který má míč, tak těžko hledá někoho volného. Jenomže takovéhle přihrávky dávají přece jenom další a další prostor pro Holanďany a Suárez toho tentokrát nedokázal využít po výborné narážečce. A zase už je to hodně napínavé, protože v současné době stačí Ajaxu jeden gól k tomu, aby postupoval on. Je to velká škoda, protože celý tenhle problém vznikl po nepřesné přihrávce Petra Jandy. Huntelár parádně narazil Suárezovi, od kterého byl Marek Suchý příliš daleko. Tam no, neštěstí bylo hotovo. Já si myslím, že největší problém bylo, že Huntelár vůbec ten míč dostal k noze, že tam měl být atakovaný daleko důslednější a tvrdější, i třeba za cenu faulu, aby se ta hra přerušila, protože ta jeho narážečka byla výborná, hráč byl v pohybu a už šel sám na branku. Jedna věc je jasná, byla vlastně už po prvním Vlčkově gólu, nebude se prodlužovat, nebudou k vidění penalty.
Suárez. Gavri, Kennedy. Dá se říct, že to bylo prakticky první zakončení. Takové přímé zakončení na branku od Holanďanů a zároveň to hned ale bohužel znamenalo vyrovnání. Ač menší, tak Emanuelsson přeskočil Jandu. A ukázalo se, jak málo stačí Huntelárovi, potažmo Suárezovi k tomu, aby se dostali do šance. A v případě Suáreze ji i zakončili. Metr prostoru tak měl Huntelár. Já bych řekl, že to jsou velice pohyblí a velice technicky vybavení hráči, že ty věci nejsou náhodné a že jsou cílené. A si myslím, že ta technika v pohybu je u těch Holanďanů vynikající. Kalivoda faulován, což je vítaná možnost pro slávisty, aby se zase nadechli, trošičku se sformovali. U Holanďanů bych řekl, že ještě velká přednost v tom, a to snad všechny holandská mužstva to snad hrají, že prakticky využívají celou šířku hřiště právě těmi hráči, kteří hrajou po stranách, ať už je to záložník, anebo v útočné fázi dokonce i křídlo. No a pocit, že teď norský sudí upřel, tedy dánský sudí upřel slavistům volný přímý kop, poté co Vermaelen zahrál rukou. Zjížděl přesně na nohu Kennedyho. Heitinga. Zase. Suárez. Rohový kop po zákroku Matěje Krajčíka. Takže se před Vaňaka stěhuje dlouhými kroky i Ejab Stam. Dobře kopnutý balón, který odvracel Tavares, alespoň do rohu pokutového území. Ivanovi se podrželo balón udržet a přijížděl Vlček, když doběl, už asi pozdě. A Vlček byl ve vynikající pozici, takové, kterou on potřebuje, aby dostal míč do běhu a běžel sám na branku. Bohužel, myslím si, že to byl Kalivoda, kdo zaváhal. Myslím, že to byl výlet Františka Dříždala, který se dostal až do prostoru a na křídle. Ano, ano, ano. 37. minuta. Na Strahově 1-1. V rozhodně napínavém zápase. Na můj vkus Suárez celkem neobtěžován, zpracovává podobné balony, nebo je hraje s prvním a příliš životního prostoru. Ne, tohle nebyl faul. Suárez zahrál čistě balón a Petr Janda se vlastně o něj nakopl. Přesně, ano. Přesto přeze všechno Matěj Krajčík bude rozehrávat volný přímý kop. Poznámky si dělá dlouholetý hráč červenobílých, dnes trenér Karel Jarolím, aby věděl přesně, co říci svým svěřencům o přestávce, která se blíží, jenomže se taky blíží k pokutovému území Vaňaka. Huntelár, jeho přihrávka, ale jenom tak prolétla kolem Kennedyho. Samozřejmě byla to špatná přihrávka, ale zase vynikající bylo od Holanďanů, že okamžitě měl tři hráče, kteří šli s ním a šli s ním ve sprintu. A byli v pohybu a změnili místo, takže jako tu obranu potom můžou rozběhnout a můžou ji rozhodit a vytvořit si golovou situaci.
dokázal prodloužit. Od Heitingy odletěl míč mimo hrací plochu, tudíž bude vhazovat domácí tým. Kalivoda. Loček. Krajčík si pomohl velmi dobře tělem. Vypálil trafku Ajaxu. Pravda je, že po pravé straně mu nabíhal do velmi nadějné pozice Petr Janda, ale Krajčík si věřil na ránu z nějakých 22 metrů. Martin Vaňák už přišel i o pohárovou neprůstřelnost, ale tomu bude vadit jako předloňský sníh, pokud se slavistům podaří snažení dotáhnout až ke sladkému konci. O něch hořkých zklamání v předkolech Ligy mistrů už mají na svém konči příliš. Heitinga. Zase celá šířka hřiště využitá. Emanuelsson, po něm Suchý. Tam celkem podle předpokladu porazil ve výškovém souboji Ločka. Kalivoda prohnal Heitingu, donutil ho k nepřesné přihrávce. Vladimír Šmesl určitě je hodně zkroušený. Nemohl pomoci v prvním zápase, ve druhém se rozcvičil, zahrál nějakých 11-12 minut a musel z placu. Brabec tentokrát zakročil, takže Huntelár neměl možnost postupovat směrem k Vaňákovi. Edgar Davids už míří do šaten, dlouhodobě zraněný hráč Ajaxu. Určitě víte, že Ajax se musí pro letošek už obejít bez dvou velikánských opor. Vlastně tří, Desiho Snydera, Riana Babela a Zdenka Grigery, kteří všichni změnili dres. Spolupráce Krajčík, Vaňák dopadla na výbornou, takže stav zůstává i ve 42. minutě prvního poločasu 1-1. Ivana. Vlček. Tentokrát to zkusil levou a rozhodně se za tuhle ránu nemusí stydět. Suchý. Suchý to vyřečil teďka s přehledem. Přečetl tu přihrávku a myslím si, že to bylo na poslední chvíli, ale velice dobře provedeno. Teď musím říct, že Krajčík doslova přinutil po Larsena, aby odpískal nedovolený zákrok. Zatímco vysledujete ještě jednou příležitost Stanislava Vlčka. Střílel už z hodně ostrého úhlu, takže Stecklenburg v podstatě jenom vykryl prostor u bližší tyče, ale hezká byla přihrávka Milena Ivany. Dloubáček přes obranu. Chyba Emanuelssona by se mohla stát otrasovým můstkem pro Stanislava Vlčka. Vynikající. Janda vrátil Emanuelssonovi stejnou mincí, kterou on odehňal Stanislavu Vlčkovi. Kennedy. Heitinga nespracovali o přihrávku. To teď se dá říct o Emanuelssonovi, který si řekl hodně nahlas o žlutou kartu. Byl to faul, kterému se říká taktický, rozhodně ne pěkný, ale takové zákroky se prostě na hřištích objevují ve chvíli, kdy se
Kalivoda řídil vpřed do přečíslení obrany Ajaxu, tak po něm Emanuelsson šáhl a zcela po zásluze byl odměněn žlutou kartou. Tři minuty se budou nastavovat. Na svědomí má tento čas především ošetřování, ať už to bylo u Vladimíra Šmicera nebo posléze u Švece Astama. Zároveň pokud jste zvědaví i na to, jak válí Sparta v Londýně, tak tam se postup výrazně vzdálil, protože po brance Tomáše Rosického vede Ajax 1-0. Ovšem tady s míčem chtěl, který samozřejmě vede Arsenal 1-0, pokud jsem řekl Sparta, tak to bych se musel vrátit do pěkných pár let dozadu s golem Tomáše Rosického. Teď si vůbec nerozuměli Huntelaar a Kennedy. Tak Kennedy utek z jeho dobrého místa, kam mu mohl Huntelaar přihrát a utek mu a prakticky přerušil akci Holanďan. Tísněný Vlček přihrál jenom k Suárezovi. Emanuelsson poslán na zem Petrem Jandou. Určitě hlavním motem posledních minut z pohledu Slávie bude neinkasovat do přestávky. To by byl hodně nepříjemný zásek do plánu Karla Jarolíma. Heitinga, Emanuelsson. Matěj Krajčík si pomohl rukama v souboji se Suárezem. Nože pozor, rozehrává Kennedy. Dlouhý přetažený balón. To je systém rozehrávky podobných akcí, který už hráči Ajaxu předvedli při domácím utkání se Slávií a jednou z toho byla penalta, další dvě šance. Hodně to zavánělo offsidem, protože Heitinga vystartoval o chloupek dřív. To už teď ale nikdo řešit nebude, protože míč skončil vysoko a daleko mimo branku Martina Vaňáka. Konec prvního poločasu, ačkoliv se měly nastavovat 3 minuty, tak tomu trošku nerozumím, protože byly nastaveny 2. Na každý pád je jasné, že první půle skončila 1-1 a tohle gesto a grimasa Michala Švece není příliš optimistická, protože to vypadalo jako když říká, už to asi nepůjde. No necháme se překvapit. Vlček a Suárez se zatím postarali o skóre 1-1, tolik prozatím odsud z komentátorského stanoviště a vzhůru k dalšímu přestávkovému programu. I tady na komentátorském stanovišti panuje jisté napětí, jsme zvědaví s Vladimírem, jak to dopadne. Totéž platí vlastně o všech těch, kteří sem dnes vedli své kroky. Ještě předtím, než se pustíme do dalších hodnocení, tak předáme slovo Jirkovi Štěpánovi, který má zajímavého respondenta připraveného k rozhovoru. Zdeňku, vy v dnešním zápase nemůžete hrát kvůli žlutým kartám, hodně to mrzí. Samozřejmě je to pro mě hodně těžký sledovat to z tribuny, ale věřím, že kluci to dotáhnou do vítězného konce a postoupíme do vysněné Ligy mistrů. Co zatím říkáte té první půli? Já myslím, že obě strany začaly opatrně a my jsme střelili krásný gól a jak poté začal hrát a zápětí vyrovnal, ale já si myslím, že my ještě jednou udeříme dneska.
Vy jste byl tím hráčem, který hrál v Ajax aréně místo Vladimíra Šmicra. Dnes Vladimír Šmicr odehrál jenom 13 minut. Je to velká ztráta pro Slávy. Samozřejmě, určitě z pohledu těch zkušeností je to ztráta, ale je tam další náhrada. Hráči jsou kvalitní a já myslím, že to nebude poznat. Co čekáte od druhé půly ze strany Slávy? Sázku na defenzivu? No, myslím si, že to bude taky trošku vyčkávání teďka na začátku. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet. No, já bych si přál, aby jsme střelili ještě jednu branku. Díky. I druhý poločas bude mít pochopitelně pod kontrolou Klaus Paul Larsen. Výkop tentokrát pro Ajax. A byl to takový postupný útok vzad. Dobře zasáhl Brabec, Janda. Ještě jednou Petr Janda po Stamově nepříliš přesném ani dlouhém odkopu. Pustil se mezi tři, ale pád byl hodně přihraný, proto musí Slávisté zpátky. Suchy byl tentokrát blíže u Suareze než při gólové situaci, kdy právě tenhle ten urugvajský hodně drahý fotbalista skóroval, přišel do Ajaxu za 7,5 milionu euro. Ani v sestavě Slávie, ani v sestavě Ajaxu nedošlo ke změnám. Když tedy pomineme to, že Vladimír Švicer byl už ve 13. minutě střídán Milanem Ivanou. Já si myslím, že Ajax už nezbývá moc času. On na to měl 90 minut, aby dal postupový gól. Teď už má jenom 45 a bude muset ještě více útočit, ještě více se nutit k brance Slávie a tím by Slávie mohla mít šanci na nějaký ten protiútok, ale měl by se do toho zapojovat více lidí, nejenom Vlček, který byl ve třech šancích, ale další hráči právě vůbec ne. Takže když by mu pomohli, tak si myslím, že Slávie by tady nějakou šanci měla. Vhazování, to je práce pro Františka Dřížďala, ale musí mít komu. Kalivoda. Prasantně zasáhl Leitinga, to je konečně v jeho stylu. Je to takový fotbalový drsňák. Dřížďal. Sledován Kennedym. Gabry byl tím, kdo uloupil Dřížďalový míč a zahájil protiofenzívu Ajaxu. Huntelár jenom potvrzuje to, co mi asi Vladimír potvrdí jako dlouholetý dobrý obránce, ale dostanu se k tomu až po Dřížďalově centru. Stará pravda říká, aby se útočníci drželi co nejdál od vlastní branky. Tak někdy je potřeba také, aby pomohli, to už ten fotbal je trošičku jinačí. Dneska i ty útočníci musí umět bránit a když už nebrání hráče, tak alespoň prostor vykrývají. Ale teďka to byla velikácká chyba. Švec se k míči nedostal, protože ho předskočil Delors. Brabec. Emanuelson postrčil míč zátylkem. Následně ho odevzal Krajčíkovi a tam měl dobře 20 cm oproti Kalivodovi ve vzdušném souboji. Asi ne úplně chtěný zákrok ze strany Huntelára. No. Takže by o Švecovi nevěděl, to bych teda říci nemohl. Tak bylo vidět úmysl. Už nemohl vůbec zasáhnout míč ani nohou, ani hlavou, tak se snažil alespoň protihráče nějakým způsobem zastavit. Od Brabce doskákal míč za brankovou čáru, takže posila Slávie, letošní posila, se vrací zpátky na svůj post. Zatím zapadl velmi dobře do Jarolímova týmu. Vermaelen, Stam, Stecklenburg.
No zase Tomas Vermaelen hledá Huntelára. Zjížděl jen k Suárezovi. Tak ten se umí uvolnit. Naštěstí poslal jenom takovou lehonkou navštívenku do rukavic Martina Vaňáka. Tavares. Si myslím, že byla chyba, že se pouštěl do takového dobrodružství u lajny, krytý dvouma hráčema. A Klička tam nic neřeší, tady je v tom prostoru. Emanuel Son. Gabry a Kennedy. Colin. Huntelár. Byl držen rukama. To je nebezpečná vzdálenost. Nevím, jestli Holanděni mají nějakého střelce na... Mají. Huntelár. Ale mohlo by to být klidně i Kennedy nebo Gabry, ale... Huntelár je schopný z podobné situace skórovat. Tak tam byl faul. To bylo vidět, že Suchý si drží hráče a zadres. Rozhodčí byl velice blízko. Nakonec u balónu zůstal Suárez, odkrokoval si ho jako při rugby, ale na levou je připraven i Suárez. Slavistická zeď musí ještě o dobré 2 metry. Zpět. Suárez do zdi, po druhé na bránu. Takže neoficiální mistr světa v chytání volných přímých kopů. Martin Vaňák nemusel tentokrát zasahovat. Suárez už je také urugvajský reprezentant. V těch svých 21 letech je to velký příslib pro urugvajský fotbal. A já myslím, že i dneska dokazuje, že se s ním se sakramensky musí počítat. Tak všichni ty jihoameričani jsou velice dobře technicky vybaveni. A on navíc ještě střelil branku, tak se ukázali jako dobrý střelec. To se hodně platí. Delorš zastavil Švece. Takový nenápadný hráč s číslem 15 uprostřed hrací plochy v dresu Ajaxu, ale udělal spoustu práce. To tež platí ale i o Michalu Švecovi. Vermaelen. Stam. Ještě jednou rodák z Kempenu, který má jinak tři sestry, tedy žádného sourozence, s kterým by mohl čutat na dvorku. Krásný úvodní. Tavares zastoupil Brabce a sám vyráží vpřed. Přes poloviční vzdálenost směrem k brance Ajaxu ho nepustil Haitinga. Jenka ten Kateho si můžete pamatovat z lavičky Barcelony, kde dělá dlouho asistenta. Kalivoda. Po něm už Kennedy. Dobře postavený Erik Brabec. Letý Colin, který přišel do Ajaxu z Noriče, poslal míč k pravé noze Kennedyho. Kennedy ufrnkl Tavaresovi. Míč letěl skrz malé pokutové území. Delorš. Colin. Vermaelen. Emanuel Son. Dobře postavený krajčík. Ale už by to chtělo nějakou souvislejší slavistickou akci, protože jenom čekat, s čím přijde Ajax, to není úplně ta nejlepší varianta. Být přikovaný na vlastní polovinu. To je pozvánka pro průšvih. Ježiš, to je nebezpečný. Naštěstí přihrávka na Gabryho byla vyšší, než by bývalo bylo zdrávo.
Oček prodloužil směrem k Ivanovi. Ještě jednou Stanislav Oček. Dobře zasáhl, jak stál. Janda. Ivana. Nakonec se dostal do zakončení, hodně dlouho váhal, co vlastně s balonem provede. Jeho rána určitě nebyla nebezpečná, ale naštěstí pro Slávy tečovaná, takže to dává příležitost vydržet ještě nějakou tu chvilku před brankou z Tecklenburka. Důkaz o tom, že Jan Stám si poradil podle fotbalových pravidel v duelu se Stanislavem Očkem. Ivana. A pak už nic a nikdo v červeno-bílém. Takže zase se šikovat obrané řady a čekat, s jakou kulišárnou přijdou muži v modrém. Tak tento hráč velice chybuje. Emanuelson na levé straně obrany. Už v prvním půli měl určité problémy a teďka taky asi dvakrát nedorozumění. Myslím si, že tam je trošku cesta pro Slávy právě přes Jandu, který je dost rychlý, je přímočarý a tam si myslím, že by mohla Slávie se prosadit. Krajčík si nedadělal žádné problémy, nešpekuloval co s míšem, raději ho poslal k tribunám v souboji se Suárezem a první střídání přichystal i Henry Kate, na hřiště přijde se 17. Jan Vertonghen. Kennedy naběhl si do Tavarese, ale stačil ještě zblokovat Tříšťalův podkop. Tavares. Tříšťal. Kalivoda. Janda napravo sprintuje Krajčík. Už má balón. Po druhé se dnes pokusil o střelu, tentokrát s výrazně horším výsledkem než v prvním poločase. Dolů půjde pětka, jako kdyby to Vladimír Táborský přivolal, protože odvolaným mužem je Urbi Emanuelson a na jeho místo zapluje Jan Vertonghen. Tak on je dost možné, že to je i z taktického hlediska, možná, že Ajax bude hrát asi na tři beky. Asi to bude hrát na tři beky, bude hrát na riziko, protože času mu mi nezbývá. A více hráčů asi zapojí ještě do útoku. Kolinův pas byl nesmírně nepřesný, k velkému potěšení slavistického publika. Ivana v pozici v leže dokázal udělat kličku. Jabstav zažíval i horší chvilky než jenom ty úspěšné a slavné, viz třeba jeho zákaz aktivního hraní po nálezu Nandrolonu, když hrával za Lazio Řím. Teď sleduje, kterak si Kennedy poradí s centrem, poslal ho přímo k Suchému. Brabec. Colin. Ještě jednou ve vzduchu úspěšný Marek Suchý. Vertonghen. 20letý Belgičan. Naopak 35letý Holanďan Jabstam. No a teď slavisté několikrát propásli možnost buď odkopnout do bezpečné vzdálenosti, nebo rozehrát
protiakci Kennedy. Navarre je sice úspěšný v defenzivě, ale pořád se slavistům netěží. Nedaří něco vytěžit z toho, že získávají míče, rozrušují akce soupeře a pochopitelně je to potom i náročné na fyzické síly, protože vždycky jich ztrácí víc ten, kdo brání. Tak Slávě to má určitě natočeno dneska na to, aby nedostávala branky, protože každá další branka by znamenala vyřazení. Spíš jde o to, aby rozkouskovala tu hru Holanďanů, aby se nedostali do toho rytmu, pozor. No, dostali se do šance jen to Fiklo, konkrétně opět Suárez, ačkoliv patří mezi postavou nižší hráče z těch, kteří jsou dnes na hřišti, tak se vyšplhal po vzdušném žebříčku nad Marka Suchého a nebezpečně pohrozil Martinu Vaňákovi. Dlouho se táhl Suárezův přestup z Groningenu. Nakonec Groningen vydělal přes 6,5 milionu euro, protože ho kupoval z Uruguaye za 800 tisíc a jak už řečeno, prodal za 7,5. To je slušný kšeft. Janda, Krajčík. Kalivoda se nedostal přes bránící modrou zeď. Jak to tak vypadá, tak už definitivně Haitinga bude hrát vedle Stama, zatímco na jeho pozici se posunul střídající Vertonghen. Na místo levého obránce putoval Tomáš Vermaelen. Více hodina hry už je za aktéry dnešního mače. Dlouhý, nepříjemný out, který zaplať pámbu pro Slávy neskončil odpískanou penaltou, protože tam bylo vražení. Erik Brabec vzadu trefil Huntelára. No jo, to je, ať se na mě Erik Brabec nezlobí, to je pětka jako vyšitá. Protože Huntelár odehrál balón a poté byl tvrdě atakován. Ze zadu nemohl čekat takovouhle ránu. Tak rozhodčí mohl pískat samozřejmě. Ale je vidět, že ani Holanďané příliš neprotestují. Takže asi takovýhle souboj asi akceptují na holandské kopané. Vertonghen, Suárez. První zápas Suárez nedohrál, protože ho v závěru opouštěly fyzické síly. Dneska zatím jezdí jako elektrický stroječek. Ivana okamžitě na Vočka, který se dostal za záda Haitinchy. Přihrával na Ivanu, jenomže Colin zvládl svoji situaci s bravurou. Gabri. Tavares ho nepustil, sfauloval a zpomalil tak akci Ajaxu. Jenomže ta hned pokračuje, Delors. A bude muset taky hodit zpátečku. Švec přihrál do offsideu Vočkovi. Je to škoda, že právě jenom Vlček se dostává do těch trháků, přeci jenom taky má jenom jedny plíce a je neustále ve sprintu, nevím, za 4 hodiny třeba už ty síly tolik mít nebude, že mu třeba ten Janda, který je přibližně stejný typ, že tohle tomu právě z té zadní pozice, že mu nepomůže. Stam. Colin. Práce pro Martina Vaňáka. U postranní čáry je připravený Denis Romedal. To už je naprosto jednoznačné posílení ofenzívy.
zkušený dánský reprezentant. Rychlo nožka, který zas tak moc neběhá po evropských hřištích. Střídat bude Kennedyho, který se dneska zdaleka tak neprosazoval, jako třeba v prvním utkání. Mizerný suchého odkop. Stačil napravit Švec. Vlček. Výborná přihrávka na Ivanu, jenomže k tomu, aby byla dokonalá, chyběla 100% určená rychlost přihrávanému míči. A zase Vlček souboj se Stamem, nakopnutý zezadu. Stanislav Vlček opravdu dělá dneska, co může na trávníku. Poletuje ze strany na stranu, jak motýl Emanuel. Bojuje, schytává spoustu ran, dokázal dát gol, připravuje šance. Nebo když ne šance, řekněme spíš nadějné ofenzivní pozice pro své spoluhráče. Tak určitě je to velice užitečný hráč. Je to hráč, který hraje, nebo se snaží hrát 90 minut v tom největším tempu, tak jak my rádi říkáme, že to hrajou Angličani a Němci, tak on je schopný, myslím si, jako jeden z mála, tak je schopný to hrát taky tak. V tempu to dokáže i Denis Romedal. Což teď předvádí? Marek Suchý věděl, že za ním číhá Gabry, tak odehrál na jistotu. Neříkám, že do bezpečí, protože rohový kop v sobě nese jistý prvek nepříjemných momentů před Martinem Vaňakem. Před malou chvílí to byl Suárez, teď pro změnu hodně zazlobil Vermaelen. Celá situace se bude opakovat z druhé strany. Přiběhl si Romedal. Japstá! Tak. Čaroděj, dobroděj. Martin Vaňák vytáhl gólovou hlavičku Japastama a následně Suárezova rána přelétla brankovou konstrukci. To byl vynikající zákrok Vaňáka už jenom proto, že míč šel na zem a on ještě po odrazu nakonec svědčí to o tom, že má postřeh, že má reakci a že věděl, kam se míč odrazí, jak vysoko, už věděl, jak padat. A myslím si, že Slávy moc a moc podržel v tomto okamžiku. Krajčík. Japstam tentokrát před vlastní brankou. Úspěšný při krytí Stanislava Vlčka. Ještě k té předcházející situaci, ono se dá říct, že Slávy se teď Stama neuhlídali, nevím, jestli to byl Erik Brabec, ale Stam se výborně naběhl a při těch jeho fyzických parametrech, když už se dostane do vzduchu, tak je to tank. To se s tím nedá zas tak moc udělat. Otázka je, že se prostě nesmí rozběhnout. Teči Františka Dřížďala, jeden z hráčů Ajaxu, nevím, jestli to byl Colin nebo Vermaelen, tečoval Dřížďalův pokus. Nakonec to byl Huntelár. Ještě, že se vrátil ten útočník teda. Škoda, že se vrátil. Škoda. Tentokrát je už podobný rohový kop nepřekvapil. Teď je to nebezpečné, 4-4. Romedal
úplně na druhé straně, už taky dostal balón od Huntelára. Tavares hrál dobře před Vrtochenem. Heitinga, Colin. Huntelár uhlídán. Přijížděl se, vydal na zajímavý výlet. A může pokračovat. Škoda, škoda. Stanislav Oček se vyčíhnul pravý moment pro to, aby atakoval Gabriho, jenomže tenhle Dřítelův centr byl vlastně úplně zbytečný, protože před brankou vůbec nikdo ze slávistů nebyl. To chtělo spíš zkusit zahrát na roh. Nebo alespoň out. Pohyb na lavičkách, hlásí Jiří Štěpán. Ano, ze hry půjde David Kalivoda a na hřiště Ladislav Olešák. 71. minuta, u míče Colin. Vytěsněný Milanem Ivanou. Heitinga. Brabec vrátil míč na polovinu Ajaxu. V souboji s Romedálem byl o něco pomalejší Krajčík, ale Slavisté se přesto k balónu dostali. Konkrétně je to teď Janda. Denis Romedál ukázal, že pověst o rychlých nohou není žádnou smyšlenkou. Ivana. Teď jde o to neskazit, nestratit, neodevzdat, což se bohužel stalo. Stam. Výborně to udělal Delors, který otevřel prostor pro Romedála, jenomže Krajčík si počkal na Stamovou přihrávku. Dvakrát za sebou prohrál souboj s Vrtochenem Petr Janda u půlící čáry, proto je teď s balónem Suárez. Martin Vaňák připisuje další skvělý zákrok na své konto. Tak myslím si, že utkání začíná nabírat tu správnou teplotu, že už Holanděni, myslím si, že se skiluje k tomu závěrečnému náporu. No skiluje, on už je tady! No to je. To se málo by vidí opravdu během, já nevím, 10 minut, možná, že ani ne. Myslím si, že to byly 3 gólové situace. Klásen Huntelár se zavěsil předpisově do vzduchu, tlačil balón dolů. A jenomže kde se vzal, tu se vzal, najednou se zhmotnil někde v časoprostoru levé tyče Martin Vaňák a vytáhl Huntelárovu hlavičku na další rohový kop. No na můj vkus si velmi nerozhodně teď počínali slávisté pokutovém území. Stará fotbalová pravda říká, že v podobné situaci musí jít bránící hráči do prvního balonu, nenechat ho spadnout. Tak to není jednoduché, ten míč padá kolmo, nejdřív jde nahoru kolmo, potom padá kolmo, tak těch hráčů tam bylo víc, jeden dává přednost před druhým. Minut zbývá do konce zápasu, tedy bez eventuálního nastavení. Vrtochen obtočil se kolem Kalivody. Romedál dá si balon dlouze kolem Krajčíka, to je
klasická záležitost. Romedal není nějaký excelentní technik, že by míchal balonem zleva doprava, točil se jako Zidane, ale stačí mu, aby se dal balon do volného prostoru a rozkmital své kotníky a pak už se chytá nesmírně těžko. Vaňák vyboxoval míč, kterému zas tak dopředu nepomohl Milan Ivana, stám. Víc klidu. Slavia se začíná bránit a už tak nějak bezhlavě se bránit, bez nějaký kombinace na svý půli nebo prostředku hřiště. Teď jde o to jenom, aby nenarůstal počet rohů, anebo i autů blízko 16 soupeře, aby právě z tohle toho se nenarodila nějaká šance pro Holanděny. Polešák na hřišti, Kalivoda na lavičce, to je hlavní moment 76. minuty. A upřímně řečeno, ještě důležitější je Suárez bez míče. Navíc skopl Františka Křížďala. Slavisté budou rozehrávat od rohového praporku, Suárez ušel jakémukoliv napomenutí od dánského rozhodčího. Faul to byl, o tom není sporu. Zas tak hrozné, aby se žlutilo, to taky nebylo. Takže nechť je tedy rozehrán volný přímý kop. Zase Suárez, který včera podle informací Jiřího Štěpána, který byl na tréninku, Ajaxu trénoval v brankarských rukavicích, protože mu byla zima tady na Strahově a žádné jiné rukavice ve výbavě fotbalista Ajaxu neměli. Práce pro Suchého. Teď to udělal velmi dobře. Skvěle přihrál Volešákovi Janda. Tak to je prostor pro do individuální akci. Švec. Tavares to zkusí, no. Ohrožení zdraví byli lidé až v šesté řadě za brankou Ajaxu a ještě jednou vám nabízíme pětiminutovku Martina Vaňáka. Tohle je na tři pochvaly do Žákajdy a ještě potržené. Urzajíc, no koho jiného už teď mohl poslat Hentenkampe do hry než zkušeného Paska, který vystřídal Gabriho. Suárez se k zakončení pro tentokrát nedostal. Další rohový kop k potěše několika stovek holandských fanoušků. Úha, to je Svíce. Navíc Svíce nerovná, která opustila vymezený prostor, což značí, že Martin Vaňák bude odkopávat od branky Pražanů. V tuhle chvíli jsou na hřišti hned čtyři útočníci v modré dresu. Faul spáchaný Kolinem na Ivanu. Vidíte, že co se týká střel na branku, tak je Ajax o jednu úspěšnější. Tak tady by měla na téhle půli udržet teďka Slavie míč, že nějakou delší dobu než 2-3 přihrávky, bohužel to tak nestalo. Tavares výtečně. Krajčík. Ne, to vypadá dobře. Ruka až žlutá. Ladislav Volešák si zahrál volejbal a nemůže se divit. Když sledujete ještě jednou předcházející akci, tak vám k tomu doplním, že Slávě bude ještě jednou střídat za maličkou chviličku. To zřejmě objasní Jiří Štěpán.
Ze hry bude Milan Ivana, do hry Tomáš Necit. Útočník za útočníka i na straně Slávie. Mám pocit, že Karel Jarolím cítí, že break by mohl být zlatý, když by na to přišlo, a Tomáš Necit je dobrý zakončovatel. Tavares hledal svým centrem Jandu, ale poslal balon do prostoru, kde se tedy zrovna slavistický útočník nevyskytoval. Krajčík nakonec přišel o balón, ale naštěstí pro Slávy si Frmálen počínal nedovoleně v souboji s Petrem Jandou, což sebou nese docela interesantní možnost pro slavistický tým. Asistent hlavního rozhodčího tak vehementně signalizoval Frmálenu faul, že mu odletěl praporek tak o 6 metrů. Ale i jeho výzbroj už je v pořádku, takže bude sledovat, která Ladislav Olešák rozehraje. Ne, ještě předtím půjde na hřiště Tomáš Necit. I proto, že je to chlapík, který se umí dobře orientovat v pokutovém území při centrovaných míčích, má na to konečně figuru. Standa bude sem! A je možný, že ještě bude užitečný při standardních situacích před vlastní brankou, a protože ta jeho výška je, myslím, optimální na tento způsob, takže asi pomůže i v obraně. No, rozdíl mezi Necidem a Ivanou je minimálně půl druhé hlavy, a to musí být znát při situacích, o kterých Vladimír mluvil. Takže pustíme se do rozehrávky, výměna praporků, přece jenom předcházející, nebo ten původní, už dosloužil. A zhůru na akci Ladislava Volešáka. Nakonec to byl právě Tomáš Necit, který se prosmíkl až k zakončení, ale balón odletěl mimo bránu Ajaxu, takže zase je teď třeba myslet především na defenzívu z pohledu červeno-bílého týmu. Huntelár vyhrál hlavičkový souboj, ale k míči měl nejblíž Michal Švec, stažený Stanislav Oček, Necit nenarazil svému staršímu kolegovi Delorš. Stám Heitinga pochopitelně hledá Huntelára, ten si výborně zpracoval míč na hrudi. Suárez. Hromedal půjde dovnitř, samozřejmě. Nakonec ale ještě se rozhodl přihrávat. A Frtochen uvízl. Necit. Vulgo Necka proti Stamovi. Tak s tímhle si na zkušeného Matadora nepřišel, ale možná dostane za chviličku ještě jednu příležitost. Švec vyhnal Krajčíka úplně k postraní čáře, ale Matěj Krajčík zkousl zuby a dosáhl na balón. Volešák! Wow! Ale tohle je to nejlepší, co v těchto chvílích můžou slávisté hrát před anebo uvnitř pokutového území Ajaxu. Urzajíc. Ještě jednou. To je nebezpečné zase. Tendertka. Hlavně Romedal věděl, co se stane. Nechal Suchého jít do skluzu. Sám ani moc hrát nechtěl. Výborně Brabec.
Vlček souboj s Delorsem. A tohle bude malá velká domů. Švec jenom k Frmálenovi, ale ten nespracoval úplně ideálně. Srážka Vlčka s Frmálenem si vyžádá ošetření. Oba dva do sebe ťukli hlavami, to je ještě chvilička před tímto soubojem. Všecko se stěhuje před branku Vaňáka. Všichni hráči prakticky mimo Vlčka, slávisti jsou 16 svojí a mimo si dvou hráčů Ajaxu taky. Znova to byl Brabec, který uspěl. Suverénní ve hře hlavou, dneska musím říct suverénní. Tavares si, pravda, tak asi šance, pomohl šlapákem, ale Vlček chce. Šance 4 proti 2. Vlček! Stanislav Vlček posílá Slávy do Ligy mistrů! Je to hrdina! Maladec! Kdyby se Praha dala napojit na energii, která teď vychází ze Strahovského stadionu, tak se tady bude svítit ještě 14. Tak jestli já osobně, jestli jsem to někomu přál, tak právě Vlčkovi, protože myslím si, že pro Slávy nepostradatelný hráč, přes všechny ty brankové šance, které má, někdy je nepromění, tak si myslím, že má pro ně velikou cenu. A dneska právě myslím si, že on a ještě další 3 nebo 4 hráči s podobným výkonem tak byli největšími strůjci tohoto vítězství. Nemůžu si pomoct, já bych, kdybych byl na místě hlavního rozhodčího, asi odpískal nedovolený zákrok Tavareze, jenomže dánský sudí to neudělal a zas tak moc to tady nikomu na Strahově, kromě holandských fanoušků, pochopitelně vadit nebude. Tavares udělal hodně práce pro Vlčka, nejenom že balón vybojoval, ale navíc poslal ideální přesnou přihrávku za záda Delorseho. Vynikající přihrávka, která měla prvé měla oči a byla načasovaná, takže Vlček neměl žádný starosti a poprvně trošičku šel z prostředka, taky hned proměnil, nešel ze strany. Možná, že všechny překvapil tím elegantním řešením, neobstřeloval, ano, ale v klidu přehodil golmana. Urzajs poslal míčem k Vaňákovi. 88. minuta a zdá se, že velký slavistický sen se pomaličku stává skutečností, nabývá konkrétních reálných obrysů. Tomáš štěstí stám. Vyloženě na kopu bez balónu Petra Jandu. Podívejte se na to ještě jednou. Prásk. Tak Holanděni to nemůžou unést. Oni byli přesvědčeni, že i přes porážku doma, že tady mají velké šance a že můžou tady vyhrát a postoupit. Trošku přezíraví a myslím si, že se jim to nevyplatilo. Hlavně díky tomuto gólu Stanislava Vlčka viděl, že Stekelenburg jde hodně brzo dolů, dokázal toho využít. Budou to mít hodně těžké funkcionáři, ale i trenér a hráči Ajaxu, protože podruhé za sebou to vypadá na nepostup do Ligy mistrů. Jednou FC Kodáň, podruhé Slavia Praha. Urzajís zastaven Dřížďalem. Romedál. Martin Hlaňák křikal na Dřížďala. Tak pokud Slavia postoupí, já věřím, že už snad během těch posledních 3 nebo 4 minutách se nic závažného dostane, tak už je to dobrý
a nejenom pro fanoušky Slávy, ale pro fanoušky vůbec našeho fotbalu, protože tady uvidíme v Lize mistrů další tři výborné týmy a to je jenom velice dobré pro konfrontaci našeho fotbalu právě s tou evropskou špičkou. Brabec. V obou zápasech jeden z nejlepších hráčů na hřišti. A o Stanislavě Vlčkovi, to je škoda mluvit. Ten si závěr utkání vysloveně užívá. Tak já bych ještě pochválil určitě Vaňaka, který v těch nejdůležitějších momentech mužstvo podržel. Protože kdyby dostali branku na 2-1, tak by to bylo velice složité. Tady teď hráč, který má míč, Tavares, vynikající zápas se hrál a nesmím zapomenout ani na Brabce, který všechny ty problematické nebo nebezpečné situace ve vzduchu vyřešil velice dobře a snad neprohrál. Nepamatuju si, že by prohrál osobní souboj ve vzduchu. Polešák. Krajčík. Skvěle se s tím vrátil Denis. To byla jasná přihrávka brankářů. To jsou chvíle, které v nastavení, které má trvat 3 minuty, už nikoho příliš nerozčílí, alespoň co se týče slavistických fanoušků. Když jsem mluvil o Martinu Vaňakovi, tak já musím říct, že to je kategorie sama pro sebe, když se bude někdo chválit. V součtu obou utkání v Amsterdamu i tady na Strahově chytil 6 jasných gólových šancí a jednu penaltu jako šlehačkový zákusek na vrch. Tak určitě. Je to čaroděj, je to kouzelník, je to Ježí baba se vším všudy. Pochopitelně hráči Ajaxu se pořád ještě snaží vyrovnat a pokusit se o malý zázrak. V současné době už jim je i tento Soarezův střelecký pokus platný jak hadovy boty. Tak je to v řeči, protože už nevědí, jakým způsobem, tak už jenom vysokými dlouhými míči. A tam, jak jsem říkal, kraluje Brabec a Slávě v tom neměla žádný veliký nebo větší problém. Já věřím, že budou mít v postupu radosti hořiští slávisté. No já myslím, že nejenom slávisté. Všichni ti, kteří fandí českému fotbalu, tak se musí těšit na zápasy v Lize mistrů, podání Slávě. Navíc, co je důležité, slávisté mohou vylepšovat koeficient českého kontingentu týmů v evropských pohárech, protože každý bodík bude dobrý do budoucích let. Určitě. Holanděni budou velice zklamáni, to je na nich vidět i teďka v závěru toho utkání, jak jdou do těch soubojů, už vyloženě jdou tak, aby se střetli s protihráčem. Konec! Utkání končí. Hotovo! Dobojováno! Yes! Slavia porušila to dlouholeté prokletí, prokousala se do základní skupiny Ligy mistrů a jakkoliv je to fyzikální nesmysl, dnešní noc bude nad Prahou červeno-bílá. Od Martina Vaňaka k Stanislavu Vlčkovi poletí poděkování slavistických fandů a já mám pocit, že Karel Jarolím nemá daleko k tomu, aby se rozplakal štěstím, protože dokázal se svým týmem něco, na co slavistická fotbalová obec čekala nesmírně dlouho. Určitě. Myslím si, že pracuje velice dobře s mladými hráči, dokázal si teďka přivést hráče, které okamžitě dal do sestavy a v té sestavě prakticky nedostává branky. Není to jako, že si přivedete hráče a potom sedí na lavice. Karel Jarolím si jich přived asi 8, z toho jich 5 nebo 6 hrajou v základní sestavě, čili věděl, co dělá a jak to dělá a jakým způsobem to má udělat.
tohle je škoda rušit komentářem. Navíc my bychom přidávali jenom příslovce a přídavná jména s nábojem krásný, skvělý, úžasný a pro Slávy rozhodně nezapomenutelný. Zklamání na lavičce Ajaxu je hluboké, už o tom byla řeč. Zase v uvozovkách, zase jenom pohár UEFA pro Ajax Amsterdam a ona to není jenom ztráta sportovní, ale i ekonomická, protože už teď se Slavisté mohou těšit na pořádnou finanční injekci. Postup do Ligy mistrů, to je něco k 90 milionům korun, pokud se nepletu. A to zvlášť Slávy musí nesmírně těšit. Ale Slávě nejenom ty peníze, ale přece jenom si získá jméno v Evropě a hráči určitě stoupne jejich cena. Takže nějaký případný přestup, který by se udál v budoucnosti, tak může být daleko zajímavější, než byl doteďka. Ale i pro tu jejich kariéru vůbec a pro to jejich sebevědomí si myslím, že to je velice hodně. A nakonec i pro ty fanoušky Slávie, kterých dneska tady bylo vyprodáno 20 tisíc, tak určitě přijdou i na ty ligové utkání hodně počtu. A to je vůbec pro fotbal, je to vědomí. Zatímco Karel Jarolím dostává zaslouženého hopla, tak my se odsud z komentátorského stanoviště rozloučíme, protože předpokládám, že kolega Vlastimil Vlášek je s Martinem Latkou připraven a já jsem teda nesmírně zvědav, jestli Martin Latka bude mocen slova. Tak dal mi práci tady Martina udržet, protože se samozřejmě také raduje, tak co k tomu říci? Tak já nemám slov, je to fantastický, ale zasloužili jsme si to za ty dva zápasy, co jsme odvedli za práci, takže je to krásný. Dneska dvě jména, Stanislav Vlček, Martin Vaniák, co k ním říct? Tak těžko to hodnotit, sami jsme to viděli všichni, byl to, myslím si ale, že každý hráč, co byl v mužstvu, tak odvedl perfektní výkon a tu zásluhu na to má celý mančal. Na šestý pokus, konečně Liga mistrů. Bude tady losování. Koho by si přál, Martin, do skupiny? Tak samozřejmě ty soupeři budou fantastičtí a já myslím, že to je úplně jedno, koho nám vylosujou, ale důležitý bude, že si to konečně zahrajeme. Pojďte se s námi podívat na ty nejhezčí momenty toho dnešního utkání, na góly. Ve 22. minutě po rohu Davida Kalivody se ocitl v pravém místě Stanislav Vlček a otevřel skóre. Stanislav Vlček se střelecky chytil v ten pravý moment. Přesně tak, Standa se, už to potřeboval a nechal si to na ten správný okamžik, takže nebyl asi důležitější gol. Vyrovnání přišlo ve 33. minutě, Huntelaar sklepl na Suáreze, bylo to 1-1 a drama až do samého konce. Tak určitě, ale my jsme hráli pořád výborně a hráči jak jsou byli čím dál tím víc nervoznější a to se pak potvrdilo, ale musím říct, že Martin Vaniák nás opravdu hodně podržel. Teď to uvidíme, 68. minuta, první situace, kdy Martin Vaniák doslova čaroval, tuším, že hlavičkoval Japstam. Tak my jsme si už pomalu zvykli na takovýto fantastický zákroky a prakticky čaruje každý zápas. 73. minuta, to byl snad ještě lepší zákrok u druhé tyčky. To byl zákrok večera. Tak určitě perfektní reflex a pořád nám držel ty naděje. No a 86. minuta, to se to už zlomilo. Rychlý break, Tavares vysunul Stanislava Vlčka, který tentokrát zachoval chladnou hlavu, prosidal gól a rozhodl. Přesně tak. A obrovská radost. Tak určitě euforie obrovská a zasloužená. Ještě. Jo. Mikrofonu Stanislava Vlčka, střelce dvou branek Slávy dneska, ta koncovka v té poslední minutě, věřil jste si? Tak věřil, no těžko říct věřil, to už jsem tam šel z posledních sil a obstřel jsem brankáře, spadlo to tam. Vy jste měl dlouho střeleckou smůlu na začátku sezóny, dneska jste to protrhnul. Tak nevím, jestli protrhnul, první půli už jsem tam měl taky šanci, nedal jsem, no pak dvakrát jsem to proměnil, tak dobře to dopadlo.
Je tohle ten zápas, kvůli kterému se hraje fotbal? No, tak to vidíte sami tu atmosféru tady, takže čekali jsme tak dlouho, až jsme se dočkali, já jsem strašně šťastný, že u toho můžu být. Váš největší úspěch v kariéře? No, určitě. Důležitější zápas jsem nehrál a prostě skvělý dneska. Díky, běžte slavit. Díky. Mám mikrofonu trenéra Slávie Karla Jarolíma. Vám se povedlo jako prvnímu kouči dovést Slávii do Ligy mistrů? No, tak první, neprvní, tak samozřejmě náš cíl bylo pokusit se o to, podařilo se a věřte mi, že mi je to jedno, jestli je to první nebo několikátej v řadě, ale je to super. Jak vysoko si to ocení ve vaší kariéře, protože to je obrovský úspěch pro Slávy? Tak rozhodně, sešla se tady super parta kluků. No a Martin Vaňák, no. Co k tomu víc říct? Samozřejmě musí mít člověk trošku potřebného štěstíčka, ale Martina z důležitých momentech podržel. Byl Martin Vaňák tím klíčovým mužem tohoto zápasu? No tak nejenom on, byl samozřejmě na to, aby jsme postoupili, tak jsme museli dát nějakou branku, vzhledem k tomu, že jsme inkasovali, takže Standa Vlček a Martin Vaňák, no to... Vám v závěru vyšla sázka na ofenzívu, že jste vlastně neposiloval defenzívu, i když jste potřebovali udržet výsledek a věřil jste, že to dopadne? Já vím, to se mi zdálo jako utopie a chtěli jsme hrát dál od naší branky a pokusit se z nějakých breakových situací branku střelit, no, to se podařilo. Dostanou teď hráči volno za odměnu? Já jsem nerozuměl. Dostanou hráči za odměnu volno? No to nevím, tak já myslím, že si ho zaslouží. No. Díky. No, Martine, jsou naplánovány nějaké oslavy? Tak vůbec žádné oslavy nejsou, myslím si, že to je dobře, protože aby jsme to třeba mohli zakřiknout, takže to bude všechno spontánní. Dobře, díky Martine, že jste přišel do studia, díky, běžte slavit. Díky. Vy se mějte také fajn, těšte se na Ligu mistrů, kterou samozřejmě Česká televize bude vysílat i se Slaví Praha.